Už zítra je velikonoční pondělí a čeká nás pomlázka. Je to hodnotná tradice, kterou stojí za to udržovat? A nebo se ve skutečnosti jedná o násilí na ženách, které by kterýkoliv jiný den v roce neprošlo? Toto téma proberu s mými hosty. Ve vysílání vítám Johanu Nejedlovou z organizace Consent. Dobrý den. Dobrý den a hezký boží vhod velikonoční. A vítám tady taky poslance za hnutí ANO Patrika Nachera. Dobrý den i vám. Pěkný den, hezký sváteční den. Paní Nejedlová, co je na současném způsobu pomlásky špatně? Jakým způsobem to, že nám přináší trauma? Ono, ne všichni zažívají během těch velikonočních svátků to trauma. Ne každý, kdo praktikuje koledu a pomlásku, se během ní nechová dobře, ale data, která máme od společnosti Behavio z roku 2019, říkají, že zhruba 2/5 žen někdy během pomlásky zažily bolest, 1/3 zůstaly modřiny, 1/10 během toho cítila ponížení a strach a každá 10. pak ta situace ji přivedla ke slzám. Což je ten problém a je potřeba se o tom bavit, protože prostě spousta koledníků se během hodování a koledování nechová slušně a tím, že nám vlastně ubližují. Pane Nachere, tady jsme zaslechli slova jako bolest, modřiny, ponížení. Měli bychom tedy pomlásku zachovat tak, jak je skutečně známe? Já si myslím, že ano, a to přitom já nejsem věřící, já bych se považoval za agnostika a myslím si, že prostě na těch tradicích ta společnost stojí. Já zároveň souhlasím i s tím, že někdy zejména ti mladí koledníci se třeba opijí, zejména když jako celý dopoledne jako s tou pomlázkou běhají po té obci, takže potom už ty následující návštěvy mohou takhle působit, ale to je skutečně o tom konkrétním případu a o tom říct jasně ne. Prostě i toho třeba opilého koledníka vůbec nepouštět dovnitř, protože tam já tomu rozumím, že to může být pro tu dívku, ale konec konců i třeba pro ty kluky kolem, kteří se třeba za to stydí, tak to může být nepříjemné. Ale zobecňovat z toho, nebo zobecňovat tyhle případy a jako útočit na tu tradici mi nepřijde jako v pořádku. Pojďme řešit ty věci, pojďme se bavit o tom, jestli je v pořádku, aby u každého domu si vykoledují vajíčko a vykoledují si jednoho panáka. A je jasné, že potom, když těch panáků mají 10, tak se takhle chovají bez ohledu právě na to, že se jedná o Velikonoce. Přece když je člověk jako pod vlivem alkoholu, tak se někteří chovají agresivně i mimo Velikonoce a také se nezakazuje pití alkoholu. Jo? To znamená, že pojďme se bavit o tomhletom, ale neútočme prosím pěkně na tu tradici a na ty zvyky. Paní Nejedlová, jak by se podle vás měly zachovat ženy, které jsou i přes svůj důrazný nesouhlas vyšupány? Jak mají reagovat? Je na místě jí třeba i na policii? Já se shodnu s panem Nacherem, že není to o tom jako útočit na samotnou pomlásku a tu tradici, kterou někteří lidé mají rádi. Ale myslím, že je to zásadně o tom, že by lidi, kteří se té tradice účastnit nechtějí, a to z těch informací, co my jsme dostávali, jsou jak ženy, tak i někteří muži, kteří to prostě nějak nebaví a cítí se taky nucení chodit koledovat, aby dostali té tradici, tak aby ty měli možnost to odmítnout. A ve chvíli, kdy se začne dít něco nepřístojného nebo něco, co je těm ženám nepříjemný, tak si myslím, že je na místě klidně i přivolat policii, protože ty příběhy, které my jsme slyšeli, jsou skutečně často hodně brutální, to, že si někdo uplete pomlásku z bužírek a z kabelů místo vrbového proutí, to, že ignorují to, že nechtějí vpustit ženy domů a jsou schopní třeba vysadit dveře, tak to by mělo být naprosto nepřijatelné. A nemyslím si, že otvírat tu diskuzi o tom, jak ta pomláska občas vypadá, je útočení na tu tradici jako takovou, ale může to spíš přispět k tomu, aby ta tradice byla skutečně příjemná pro ty lidi, kteří se jí účastnit chtějí a chtějí se jí účastnit dobrovolně. Pane Nachere, vy s tím souhlasíte? Je na místě volat policii, když se to přežene?
No, mě by docela zajímaly ty případy, jak je tady říkala paní kolegyně, protože já jsem jako rodilý Pražák z Václaváku doslova, to znamená, tam jsem celé mládí to prožíval trochu jinak, než třeba v těch moravských obcích, ale když jsme třeba byli na chalupě za Mělníkem u Mšena, tak tam vím, že to jako slavili velmi poctivě, ale zároveň respektovali v momentě, kdy člověk se toho nechtěl účastnit, nebo řekl, aby nešli dál a nešlehali ty ženy, tak to naprosto respektovali. To jinými slovy, já jsem v praxi jakoby nezažil situaci, že by někdo se domáhal tohoto zvyku násilím až do té míry, že by vysadil dveře, jak jsem teďka slyšel. To skutečně pak je na té hraně, a tam já souhlasím, to už je překonání nějaké bariéry, překonání a použití nějakého násilí. A já říkám, a s tím já nebudu souhlasit bez ohledu na to, jestli jsou to Velikonoce, Vánoce, pálení čarodějnic a já nevím, co všechno. Ale já se jenom bojím a dávám to do kontextu té současné doby, která je a která dneska relativizuje úplně všechno. Tak dneska tam máme Velikonoce, za 14 dní to bude pálení čarodějnic, tak bychom teoreticky mohli vlastně otevřít i tuto debatu, jestli je to jako vhodné nebo ne, ještě ve 21. století. Jo, rozumíte mi, já prostě absolutně nesouhlasím s tím, že by někdo šel přes násilí, a to si myslím, že je přes čáru, že vysadit dveře Děkuji. A někam jít někoho, jako, jakoby někomu dát výpras. Já bych doslova, se s dovolením ráda zvládla jednu otázku, jestli můžu být osobní teďko na vás, na oba. Johano, jak prosím reagujete, když přijde třeba malé dítě, malý chlapeček a chce vás vyšupat? Odmítnete ho? Jo, já sama žiju v Praze, takže se neúčastním toho koledování. V Praze se to moc nenosí, ale když na ulici potkám chlapečka, který jde s pomláskou, tak ho samozřejmě nechám říct mi koledu a klidně mě vyšupat. Když se u toho chová slušně, což ti malí chlapci dělají, tak mi to přijde úplně v pořádku a pokud jim to udělá radost, tak na tom nevidím nic špatného. Zároveň si myslím, že je dobrý se bavit o tom, že v některých vesnicích je ta tradice taková, že koledovat s pomláskou chodí i děvčata a myslím, že je to úplně v pořádku, když je to baví a mělo by to být na tom, kdo se toho chce účastnit a si to užije po svém. A Patriku, ještě osobní dotaz na vás. Troufl byste si vzít pomlásku na vaše kolegyně z poslanecké sněmovny? To je dobrý nápad, to je inspirace, tak příští rok to třeba zvládnu. Jo, klidně, ale já to dělám fakt jako normálně, tak jak by se to mělo, to znamená, jakoby to jsou ty náznaky, že tam není skutečně nějaké švihání, notabene já, jak jsem abstinent a nepiju, takže i kdybych zaklepal na desátero dveře a otevřela mi desátá poslankyně, tak se budu chovat stejně, protože za sebou nebudu mít 10 panáků něčeho tvrdšího. Jo. To znamená, je to skutečně o tom individuálním přístupu k té věci. Já souhlasím s tím, že když se to přehání, tak by se to dělat jako nemělo, protože to někomu znechutí ten zvyk na celý život. Mm-hmm. To je pravda. Na druhou stranu jenom říkám, otevírat to velmi opatrně, aby z toho nevzniklo v té dnešní hyperkorektní době. Moc děkuji, že moc vám děkuji, že jste tradice. Byli Pardon. Našimi hosty. Děkuji moc za pozvání a hezký Velikonoce. Mějte se hezky, hezké Velikonoce, hodně děkuji.